První list Timoteův, druhá kapitola, budeme číst od 9. do 15. verše. A pošel Pavel Verený duchem svatým a píše toto boží slovo. Stejně i ženy, ať se v slušném oděvu zdobí počesně a střízlivě, neúčesy a zlatem, perlami nebo drahými šaty, nejbrž dobrými skutky, jak se sluší na ženy, které se přiznávají k zbožnosti. Žena, ať se učí v tichosti a s veškerou podřízeností, nedovoluji, aby žena učila nebo měla moc nad mužem, nýbrž má být v tichosti. Neboť první byl utvořen Adam, potom Eva. A nebyl sveden Adam, žena byla zcela svedena a upadla do přestoupení. Bude však zachráněna skrze rození. Ženy jsou zachráněny, setrvají-li ve víře, lásce a v posvěcení spolu se střízlivostí. Pane Bože, odčenáš, my vyprošujeme tvé požehnání pro tenhle moment, kdy se budeme pouštět do tvého slova. Prosíme tě, Bože, o to, aby si k nám promlouval skrze své slovo, aby si otvíral naši mysl duchem svatým, aby si vzal ty věci, které budeme společně zkoumat a studovat a ukotvěl je v našich srdcích. Prosíme tě o to, aby v tenhle ten moment ty jsi byl oslaven, abychom mohli růst, abychom mohli vědět, jak máme žít v církvi ve tvém domě. Za to tě prosíme ve jménu Pána Ježíše Krista. Amen se posadit. Pokud jste zde byli v uplynulých týdnech, v uplynulých měsících, tak určitě víte, že klíčovým veršem k pochopení tohoto dopisu, kterým je první listem Timoteovi, je třetí kapitola 15. verš, kde apoštol Pavel píše mladému kazatelovi Timoteovi, který je v Efezu v tom jedinečném, velice důležitém zboru následující. Chci, aby svěděl, jak je třeba se chovat v domě božím, jímž je církev Boha živého, sloup a opora pravdy. Pavel zanechal Timoteje Fifezu, v Efesu je mnoho věcí, které tam nejsou v pořádku, je tam mnoho věcí, které je potřeba napravit. A tak tento dopis, který píše Pavel, apoštol Pavel, apoštol Ježíše Krista svému synovi ve víře, mladému Timoteovi, je dopisem, který má posloužit k nápravě církve. A tak všechna ta témata, kterých se dotkneme, všechna ta témata, která budeme procházet v tomto dopisu, slouží k tomu, aby Pavel napravil Efeskou církev. Slouží k tomu, aby Pavel řekl Timoteovi, co je potřeba dát do, do, do pořádku. Thank <laughs> A to propojení z minula na dnešek, z těch veršů, ve kterých jsme byli před třemi týdny, je, že v druhé kapitole Pavel začal výzvou k modlitbám za všechny lidi bez rozdílu. Že na to si pamatujete? Volal muže, především muže, kteří byli v tomto schromážení, aby se modlili za všechny lidi. A ten důvod, proč se mají modlit za všechny lidi bez rozdílu, je, protože Bůh chce zachránit a Bůh zachraňuje všechny lidi bez rozdílu. Efeští muži se nechtěli modlit za krále, nechtěli se modlit za přece nechtěli se modlit za prezidenty, protože si říkali, to jsou ti skorumpovaní, to jsou ti, kteří nám napařují vysoké raně, to jsou ti, kteří nás pronásledují, ale Bůh říká církvi v Efesu a v důsledku i církvi v Kuřimi, aby se modlila za všechny lidi bez rozdílu, protože Bůh zachraňuje všechny lidi bez rozdílu. Ale to, co šlo, je, že Pavel musel napravit myšlení mužů, kteří byli v Efesu. Musí se modlit za všechny bez rozdílu, protože Bůh zachraňuje všechny bez rozdílu. Ten druhý problém, kteří měli muži, kteří přicházeli na bohoslužby, bylo, že přicházeli se špinavýma rukama. A problém nebyl, že se zrovna vrátili spole, problém nebyl, že zrovna v neděli ráno opravovali velbouda nebo osla a, a byli celý od oleje, ale problém byl, že přicházeli se špinavýma rukama, které vyjadřovaly Postoj jejich srdce. Jejich srdce bylo špinavé a proto Pavel říkal, že, že mají i špinavé ruce. A není to o tom, že by se neuměli a my vidíme tu to jejich špínu, jejich srdce, ten jejich hřích, který byl na nich, je, že byli schopní přijít k modlitbám rozhádaní. Byli schopní přijít, když se hněvali. A, a proto Pavel říká, když, když se modlíte, aby byli bez hněvu, aby byli bez sváru. Není mo možné, aby a, bratr, který sedí na téhle straně, povstal a modlil se, zatímco se hněvá na bratra, který sedí na téhle straně. To, to jednoduše nejde dohromady, abyste nebyli v souladu s bratřími a sestrami, abyste měli mezi sebou nevyřešené věci a volali jste. K hospodinu. A tak Pavel napravuje to, jak se mají chovat muži ve schromáždění, jak se mají modlit a jak ty jejich modlitby mají vypadat, s jakým srdcem mají přistupovat a také za koho všeho se mají modlit. Pavel ukazuje na to, jak mají muži jednat, jak se mají muži chovat v domě božím, jimž je církev Boha živého. Proč? Protože církev není naší církví, že? A církev není místem, které patří nám. My nejsme hlavou církve. Církev má pouze jednu hlavu a to je Pán Ježíš Kristus. Církev má pouze jednu osobu, která říká, jak se věci v církvi mají. A to není kazatel, to není starší, to nejsou lidé, kteří jsou bohatí ve společenství, ale je jim pouze a jedině Pán Ježíš Kristus. On je ten jediný, který svou církev vykoupil, on je ten jediný, který svou církev bere. On je ten jediný král králů a pán pánů, který říká církvi, jak církev má žít, který říká nám lidem hříšníkům, kteří jsou vykoupeni ze Jiríku, kteří jsou převedeni ze smrti do života, jak máme nyní žít na základě evangelia, které nám bylo zjestováno, jak máme nyní žít na základě toho, že jsme znovu zrozenými. A tak to je to, co Pavel dělá v tomto dopise. A ta pasáž, která je před námi, tento a příští týden, se zaměřuje nyní na ženy. Pavel opouští na malou chvíli pozornost od mužů a bude promlouvat k ženám, bude říkat ženám na základě 3. kapitoly 15. verše, jak chce, aby se chovali v církvi, jak chce, aby se chovali v domě Božím. A dokonce bude mluvit i o tom, jak mají chodit oblečené. Ta dobrá zpráva dnešního rána je, že tato pasáž není o tom, že ženy nesmějí mít make-up. Dobrá zpráva dnešního rána je, že na konci neuděláme sbírku a nebudete odezdávat naušnice a náramky a řetízky. Nemusíte se bát, to není kam to kázání dnes bude směřovat, i když někteří lidé hodně to způsobem kážou a v některých církvech, když přijdete rovněž, tak tam bude stát někdo s metrem a bude vám měřit sukni, jestli ji máte dostatečně dlouhou a bude vážit vaše naušnice a jestli jsou plastové, tak si je můžete nechat, jestli jsou zlaté, tak si je nechat nemůžete, protože zde Pavel říká, že nesmíte mít zlato, to není, kam tahle pasáž směřuje, to není, o čem Pavel mluví, ale, ale bude mluvit o tom, jak ženy mají přemýšlet o bohoslužbách, jakým způsobem mají chodit připravené na bohoslužby a také proč. To znamená, toho dnešního rána, ta hlavní myšlenka pro dnešní týden a příští týden je boží povolání ženám v církvi. Ty dva body z dnešního kázání budou vzhled ženy, jak se ženy mají zdobit, co mají nosit, co nemají nosit a hlavně, co je tím důvodem, a na konci dne vám tady nerozdáme nějaký seznam 368 věcí, které si musíte odškrtnout, než jdete do schromáždění, protože mnoho těchto věcí je mezi vámi a pánem Bohem, mezi vaším svědomím a pánem Bohem. Ta druhá věc, kterou nezmíníme, budou skutky ženy. To znamená, tady jsou věci, jak se máte zdobit navenek, co máte nosit, co nosit nemáte a potom Pavel řekne, a tady je to, čím se hlavně máte zdobit. Skutky ženy. A příští týden, až se vrátíme k tomuto textu, jak pán Bůh dá, tak se ještě zaměříme na roli ženy v církvi. To znamená, hlavní myšlenka boží povolání ženám v církvi. A tak my vidíme, že v 8. verši Pavel říkal, chci tedy, aby se muži modlili na každém místě pozverající pozvedající svaté ruce bez hněvu a sváru a nyní přechází od mužů k ženám, kde říká stejně i ženy. To znamená, jsou zde věci, které chci, aby muži dělali, když přijdou do skromážení, chci, aby se tímto způsobem chovali. Tady je problém, který máte, my ho musíme adresovat, musíme o něm mluvit a nyní budeme stejným způsobem mluvit i o ženách, ať se v slušném oděvu zdobí počesně. A tak to slovo stejně navazuje na ten předchozí verš, na verš 8. A ten první bod dnešního kázání je tady devátý verš, vzhled ženy. Pavel píše Stejně ženy, ať se v slušném oděvu zdobí počesně a střízlivě ne účesy a zlatem, perlami nebo drahými šaty. Tak první věc, na kterou Pavel upozorňuje, je zevnějšek. že tento text je velice jednoduchý není, není složitý. Dokonce i děti by nám byly schopné říci, o čem tato pasáše. A Pavel se konkrétně zaměřuje na to, jak mají ženy chodit oblékané. Bohoslužby jak mají chodit oblekané na bohoslužby. Nejenom na bohoslužby, ale, ale hlavně na bohoslužby, protože zde mluvíme o církvi, zde mluvíme o domě božím, zde mluvíme o tom, jakým způsobem má být zorchestrována bohoslužba, která je k boží slávě. My zde kážeme boží slovo, ne kvůli tomu, že je to moje preference, ale protože Bůh nám ve svém slovu říká, že na bohoslužbách se má kázat boží slovo zpíváme písně, protože Boží slovo v knize Skutků ve druhé kapitole nám říká, že máme zpívat oslavné písně. Modlíme se, ne protože já chci, aby jsme se modlili, ale protože Boží slovo říká, když se církev schází, tak se modlí. To znamená, máme, máme pána církve, který nám říká, jak to v církvi funguje. A než Pavla odsoudíte, než z Pavla uděláte farize, který myslí jenom navenek, kterému jde jenom o tom, co máme navenek a nejde nejdeme o srdce, Pavel bude za malou chvíli mluvit o srdci. Bude také mluvit o tom, co má být v, našemu srdce, co má být v našem srdci a, a půjde hlouběji, nejenom k tomu, co je na, na povrchu, ale v tenhle ten moment mluví o tom, že žena má mít vhodný vnější a později i vnitřní postoj při uctívání. Ženy, máte mít vhodný vnější i vnitřní postoj při uctívání. Záleží na tom, jak se oblékáte. To, jak se oblékáte, ovlivní naše bohoslužby a samozřejmě my bychom to mohli uplatnit i na muže, ale za malou chvíli uvidíte, proč a Poštol Pavel se soustředí hlavně na ženy. A to, jakým způsobem se oblékáte, ovlivní to, jestli tyto bohoslužby budou soustředěny na Pána Boha, anebo jestli pozornost bude soustředěna na vás. To je o čem a Poštol Pavel zde mluví. Problém mužů byl, že se hádali, že měli záš, že měli nevraživost, že byli schopni přijít k modlitbám a, a mít špinavé srdce. Problém žen byl že byly moc zaměřené na venkovní věci. Strhávali pozornost na sebe. Není to tak? Není to jak to, jak to, jak to, funguje i ve světě, když se podíváte kolem sebe? Mně se vždycky líbí, když jdu někde po ulici, nebo přijdete někam do divadla, nebo jste někde na nádraží, tak častokrát potkáte manželský pár nebo kluka, který chodí s nějakou slečnou, kteří jsou v naprostém kontrastu. Možná se vám to stalo taky někdy. Jdete po ulici a, a najednou vidíte slečnu, manželku, krásnou kabelku, elegantně oblečenou, nádhernou sukni, krásné střevíce, úžasný, úžasný účes, střídmý make-up a vedle ní jde její manžel nebo přítel v teplákách, v sandálách, a s baťohem, a nejste si úplně jistý, jestli to je školák, nebo jestli to je manžel, nebo jestli k sobě vůbec patří, protože ten rozdíl je diametrálně úplně odlišný. A někdy já přemýšlím o tom, jak to funguje u nich doma, když se oba zdobí na to, že jdou do divadla, že musí být úplně na jedné straně baráku, že přijdou s takovými dvouma úplně extrémníma, odlišnýma výsledkama, kdy jedna je vyzdobená nádherně a střídmě a krásně. A On vypadá, kdyby šel na fotbal, ale nejde na fotbal, ale jde do divadla. A to je ten důvod, proč Apoštol Pavel mluví v tomto ohledu hlavně k ženám. Ženy dávají daleko větší pozor na to, jak vypadají, dávají větší pozor na to, že se ráno zbudí, že je potřeba dát věci do pořádku, a na svém obličeji a na svém těle, jak se oblíknou. A my můžeme my jsme schopni přijít na bohoslužbu tak, jak jsme byli ještě před 6 hodinama. Že? A to, to není úplně to je ten, to je ten rozdíl, na který se apoštol Pavel naráží, ale ten problém efeských žen byla tendence být hvězdou večera. Byli jste někdy na maturitním plese? Byli jste někdy na, na divadelním představení? Byli jste někdy v divadle? Byli jste někde ve společnosti, možná na, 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 na firemním večírku? Uh, já bych nechci soudit ženy, nejsem žena, nevím, jak ženy přemýšlí, ale, ale zdá se mi, že mezi ženami, více než mezi muži, jde o to být hvězdou večera. Potřebuji mít nejkrásnější šaty, potřebuji mít nejkrásnější účet, potřebuji mít nejkrásnější náhrdelníka a, a náramek a, a náušnice. A, a když přijdu do té místnosti, tak chci, aby se všichni ohlédli, chci, aby všichni upřeli svou pozornost na mě, aby, aby ocenili mé ženství, aby ocenili mou krásu. A když už jsem posledních 8 hodin trávila tím, že si dělám účest, tak bych byla ráda, aby to někdo ocenil. A jsem ráda, když přijdu do místnosti a mám lepší šaty než někdo jiný a, a lepší účest než někdo jiný. A, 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 a trošku mě to. Budí moje ego, když se všichni otáčí za mnou, když mě všichni porovnávají nebo mě dávají jako příklad své ženě a, a, a lichotí mi to, když mančele říkají svým ženám, proč nemůžeš být oblečené jako ona, proč, proč nemůžeš vypadat hezky jako ona. Že? To znamená, to jsou věci, se kterými zápasily efeské ženy. Problém je, že v křesťanském životě a obzvláště při společném uctívání nejste hvězdou večera. To je o čem má poštol Pavel mluví. Když se sejdete na společnou bohoslužbu, nejste hvězdou večera. Muži nejste hvězdou večera, ženy nejste hvězdou večera. Všichni se scházíme kvůli jedné jediné hvězdě. A to je Pán Ježíš Kristus. A postoj našich srdcí, postoj toho, jak vypadáme navenek, nic z toho, co zde děláme, by nemělo zastínit toho jediného, koho jsme sem přišli oslavit. Nejsme středem pozornosti. Nejsme tím, kvůli komu se všichni sešli a nejsme tím, koho přišli ostatní oslavovat nebo opěvovat. Hlavní, hlavní, hla, hlavní role při bohoslužbě je již obsazena Kristem. Že ne, ne, není zde prostor pro soupeření, není zde prostor pro strhávání pozornosti, protože všichni chceme pomoci ostatním, aby se soustředili pouze a jedině na Krista. A to, co Pavel říká, je, že oblečení některých žen strhávalo pozornost. A vy víte, jak to funguje. Vy jste byli na plestech, vy jste byli na firemním večírku, vy jste byli v divadle a, a možná jste někdy byli i ve schromáždění, kde kde byla sestra v Kristu, která ať už věromně nebo nevěromně strhávala pozornost na sebe a vaše myšlenky kvůli jejímu oblečení byly upřeny na ní a bylo pro vás, ať už pro ženy nebo pro muže těžké, se soustředit na uctívání hospodina. To Ta bohoslužba, na kterou přicházely tyto ženy, se pro ně jednoduše stala Módní přehlídkou. A bohoslužba byla módním molem, na kterém oni prezentovali šaty, které si koupili minulý týden, a, a svoji krásu a svoji nádheru. A tak, jak už jsem zmínil na začátku, Pavel neříká, že ženy nesmí nosit naušnice. Pavel neříká, že musíte mít sukně až pokotníky. Pavel neříká, že nesmíte mít make-up. To, co Pavel říká, je všeho s mírou. Když přijdete na bohoslužbu, buďte oblečená, buďte upravená způsobem který nestrhává pozornost na vás. Na druhé straně ten extrém, že někdo si řekne, o, budu svatá než nejsvatější a, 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 a nebudu se vůbec převlékat, vůbec si nebudu upravovat vlasy, vůbec si na sebe nevemu make-up, vůbec si nevemu naušnice. A já vám garantuju, že když v takovém stavu přijdete ať už muži nebo ženy do schromážení, že strhnete úplně stejnou pozornost, jako kdybyste si udělali vlasy a vzali si ty nejnádhernější šaty, které máte. Není to tak? To znamená, Pavel říká všeho s mírou. Je tady nějaká míra, která nám pomáhá upoutat naši pozornost na hospodina a jsou excesy, jsou extravagantnosti na obou stranách, které nám v tom nepomáhají. Je oblečení, které strhává pozornost a je oblečení, které pomáhá lidem kolem uctívat Boha. Je oblečení, které je vhodné pro společné schromáždění a je oblečení, které je vhodné, když jste s manželem doma sama. Jsou rozdíly v oblečení, jsou rozdíly v tom, jak se, jak se oblékáme. Je oblečení, ve kterém jste středem pozornosti a je oblečení, ve kterém středem pozornosti nejste. A všimněte si, že Pavel zmiňuje slušný oděv, že zmiňuje počesnost, že zmiňuje střízlivost, neúčesy, zlato, perly, drahé šaty. Proč? Protože některé ženy přicházely do společenství v sboru přesně v tomto způsobu. Přicházely neslušně oblečené, přicházely nepočestně oblečené, nestydatě oblečené, nebravně oblečené, přicházely až jakoby vyzývavě. A tak Pavel zde má na mysli jednu ze dvou věcí a, a možná má na mysli obě věci, protože obě ty věci jsou legitimní. Na jedné straně ten, ten, ten popis té ženy, které nám zde Pavel dává, by mohl být popisem bohaté, bohaté, bohaté ženy. Má udělané vlasy a vy ženy, které si necháváte občas na nějakou slavnost udělat vlasy, vy víte, že to stojí peníze, že to stojí čas, že na svatbu, na maturitu nebo, nebo na cokoliv. A že pokud jste chudou osobou, která žije z týdne na týden, tak nebudete utrácet za, za nějaký účest, který vám vydrží dva nebo tři dny. To znamená, v první řadě Pavel možná mluví o bohatých ženách. Mají zlato, mají nejlepší šaty a, a když přijdete do společenství chudých lidí, protože církev se převážně skládala z chudých lidí, tak najednou jste středem pozornosti, protože všichni mají šedivé šaty a vy máte, vy máte úžasné červené šaty se zlatými růžemi vyšívaných na nich a, a jste najednou středem pozornosti. Všichni mají normální copány, všichni mají normální vlasy a, a vy máte, vy máte prostě účest, který, který zabral dny než ho vytvořilo šest kadeřnic, zajisté bude upřena pozornost na vás. Ale Pavel možná mluví, nebo ne možná, zajisté mluví, když zmiňuje slušnost, počestnost, střízlivost, tak na druhé straně možná mluví o tom, jak se oblékaly prostitutky. Jeden židovský historik a teolog, který žil v prvním století, popsal přesně tímhletím způsobem oblečení prostitutek. Udělané vlasy, nádherné šaty, zlato a všechny tyhle ty věci. Proč? Proč by se tímhletím způsobem odívala lehká žena, protože se snaží upoutat pozornost. Protože se snaží upoutat pozornost mužů, kteří jdou po chodníku kolem na ní. Snaží se je své, snaží se je nalákat, snaží se je navnadit na to, co mohou dostat pokovat s ní orejdou k ní domů. To znamená, jsou zde obě tyto možnosti a Pavel říká, když přijdou ženy do schromáždění, mají být slušné, mají být počesné, mají, mají být střízlivé, ne extravagantní. A ženy, i v tomhle tom, vy potřebujete přemýšlet o tom, že můžete pomáhat svým bratřím v Pánu Ježíši Kristu, jestli jejich pozornost bude upřená na uctívání Boha, anebo jestli se do jejich mysli budou vkrádat myšlenky, které kdybyste zvolili jiný, cudnější, slušnější a počestnější oblek, které by se jim tam nevkrádaly. Já jsem velice vděčný za to, že u nás ve schromáždění díky Pánu Bohu neřešíme takovéhle věci. Já jsem ohromně vděčný za to, že když sestry přijdou k nám do skromáždění, že nemusím řešit to, co musím řešit někde na jiných místech. Když někam přijdete a, a, a jste na místě, kde se musíte soustředit na to, abyste se díval té sestře pouze a jedině do očí, protože její oděv strhává pozornost především nás mužů na místa, kam, kam opravdu musíte velice intenzivně přemýšlet, koukám se jenom do očí, koukám se jenom do očí, a když ta žena udělá nějaký pohyb nebo se nějak nahne, tak vy okamžitě musíte střílet hlavou někam mimo, abyste neviděli věci, které jsou pouze pro jeho manžela. A to je to, co Pavel zde říká. Vy můžete přijít do schromáždění, ať už, ať už cíle vědomě nebo, nebo totálně naivně, oblečená necudně, oblečená nepočestně, nemravně, nestydatě. A bratři budou prožívat horké chvilky, protože jejich mysl nebude naplněná Bohem, ale, ale, ale zápasem o čistotu. A možná by si někdo mohl říct, no jo, ale tak to je problém mužů. Co je komu do toho, jak já se oblíkám? Problém je v jejich srdci, oni jsou chlípníci, oni mají špatné myšlenky, oni, oni myslí na věci, na které by neměli a, a sestry, máte pravdu. Je to problém mužů, je to problém srdce, je to problém mysli. Ale já věřím, že chceme myslet na zájmy těch druhých že nechceme být kamenem úrazu, že nechceme být svůdcem, nechceme někoho svádět, nechceme strhávat pozornost na sebe a, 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 a chceme přijít mezi bratry a být jim nápomocné v tom, na co nebo na koho budou myslet, a ne na to, kam všude se nesmějí dívat, kam by se neměli dívat, protože jsme zvolili nevhodnou formu oblečení, něco, co je vyzývavého, nemravného nebo necudného. A tak sestry, vy potřebujete vědět, a vy to zajisté víte, že muži jsou velice vizuálně zaměření, že? Není to tak? Když jste v manželství, když se podíváte kolem sebe, tak muži jsou zaměření na vizuální. Mužům stačí něco vidět a okamžitě jejich mysl je unešená do, do, do věcí, které se týkají manželství a které se týkají intimnosti. Ženy na druhé straně. Uh, jsou, jsou ženami, které ocení večeři, které ocení něžná slova, které ocení uh, rande, které ocení vycházku a, a které, když přijde v manželství na intimnost, tak, uh, tak jsou tam věci, které, které, tomu, které tomu předcházejí. U mužů stačí jeden pohled na jeho líbeznou manželku a, a, a je, je, je všechno připraveno. A to je to, co vy potřebujete vědět, sestry, že, že pro muže je těžké se dívat na některé věci. Některé věci jenom skrze pohled vedou k pokoušení a vedou, vedou k zápasu o svatost, k zápasu o čistotu. A vy máte jedinečnou příležitost, nejenom v církvi, ale i mimo církev, být nápomocné mužům, bratřím, kteří jsou kolem nás, kolem vás, v tom, abyste jim pomáhali jít za Kristem. Když přemýšlíte o tom, v jakém světě žijeme, když se projdete po Brně, když se díváte na reklamy v televizi, když se díváte na reklamy v internetu, tak vidíte, jak jsme bombardováni nemravností, jak jsme bombardováni vyzývavostí, jak jsme bombardováni sexualitou. A přemýšlejte o mužích, kde všude oni musí bojovat s tím, aby jejich zrak, jejich srdce, jejich mysl zůstaly čisté a svaté. Není to tak? Já bych vám mohl vyprávět jeden příběh za druhým, kdy se scházím s nejrůznějšími bratry, ať už od nás ze sboru nebo z jiných zborů, nebo jste na konferencích, nebo jste na nějakém setkání a mluvíte s muži. A jeden příběh za druhým je o tom, jak je těžké být vůbec na internetu. Jak je, I když si zablokujete reklamy, i když si zablokujete nejrůznější stránky, i když si nasadíte nejrůznější ochranu na, na internet, tak stejně lidé, kteří tvoří internet, přijdou se způsobem, jak tyto zábrany obejít a jak vám tam dát. Nějakou vyzývavou ženu, která dělá reklamu na, na barvu, nebo na nářadí, nebo na, na pracovní oděvy. A vy si říkáte, co tyhle ty dvě věci mají společného. To jediné, co mají společného, je, aby upoutali vaší pozornost na ten produkt, kterou, kterou ta žena, který, ten, který ta žena nabízí. A tím nechci omlouvat srdce mužů, nechci omlouvat jejich hříšnost a, a ty věci, které se odehrávají v jejich srdcích, ale. Pro vás, ženy, je dobré, abyste věděli, že muži v to dnešním světě mají těžké. Ženy to zajisté mají těžké, taky to nezlehčujeme, neříkáme, že ženy to lehké nemají, ale, ale je jedinečné, když můžeme přijít na společnou bohoslužbu, která je oázou, která je jiná, kde, kde najednou nemusíme řešit věci, které řešíme venku, i v tom, jakým způsobem se oblékáme, i v tom, jak v naší hlavě zápasíme o čistotu. To je ta první věc. A další věc, kterou bych chtěl zmínit je, co když přijde někdo takto oblečený mezi nás. Co kdyby příští neděli jsem přišla návštěva, ať už věřící nebo nevěřící, která nebude tímhletím způsobem oblečena. Co se bude odehrávat ve vašem srdci, co se bude odehrávat ve vaší mysli. Odsoudíte ji? budete na ní koukat skrze prsty, jo, jak si dovolila přijít do našeho jedinečného suprového farizejského sboru. A už si budeme očkrtávat, co všechno je na ní špatně a pak budeme ostatním sestrám říkat, jo, viděla si přesně o tomhle jsme kázali minulý týden a ona se opovážela přijít tímhle tím způsobem, anebo, nebo budeme soucitní a láskyplní a budeme si uvědomovat, že možná je to návštěva, která nikdy ve skromáždění nebyla a která vůbec netuší, jak se věci mají. A nebo možná je to sestra v Kristu, která vyrůstala v jiném zboru, v jiné kultuře, kde, kde, kde některé věci byly akceptovatelné, kde možná nikdy neprocházeli první list Timoteův a, a nemluvili o těch věcích, jak jak, jak se mají. A, a budeme lásky plně, trpělivě jí chtít pomoci a, a nebo ji odsoudíme, jenom když přijde sem mezi nás. A tak je potřeba, abychom dávali pozor i na toho malého farizeje, se kterým zápasíme v našich srdcích, kdy, kdy, kdy možná přemýšlíme o tom, jak jsme lepšími než někdo jiný. A moje sukně je další než sukně jako jiné. On dneska má méně make-upu než někdo jiný. O, dneska mé vlasy jsou méně upravené než někoho jiného. A, a začneme si plácat po ramení, že jsme lepšími. A, a velice jednoduše, velice rychle můžeme sklouznout k tomu, že budeme odsuzovat lidi, lidi kteří sem přijdou. A tak nedopustme se tohohle říchu A lidé, kteří sem přijdou a jsou oblečení jakkoliv a zápasí s jakýmikoliv říchy a cítí přijetí, že je milujeme a že chceme, aby slyšeli evangelum Pána Ježíše Krista a že když je budeme konfrontovat, že je budeme konfrontovat v lásce a strpělivosti a, a že budeme zvažovat, jak budeme mluvit o nejrůznějších věcech. Možná zde sedí nějaká svobodná sestra, která si říká, no jo, ale... Já jsem svobodná, já potřebuju upoutat pozornost ostatních mužů, protože když jezdím na konference, když jezdím do jiných zborů, když jezdím na jiná místa, tak to, jak to funguje, je že tam jsou mladé sestry v mém věku, které nejsou úplně cudně oblečeny, nejsou úplně střízlivě oblečeny, nejsou úplně uh, počesně oblečeny, nejsou úplně nestydatě oblečeny a oni jsou ty sestry, které kolem sebe mají 15, 20 mladých bratří z nejrůznějších zborů a oni mají tu pozornost. A já, která jsem cudná, která jsem počesná, která jsem uh, v tomto smyslu mravná a nevyvzývavá, tak o mě nikdo neza nezavadí ani pohledem sestry, nechcete kolem sebe 15-20 kluků, kteří jsou tam jenom kvůli tomu, jak jste oblečena. Není to tak? Chcete, chcete muže, kteří jdou hlouběji, než jenom k věcem, které vidí na vašem těle. Chcete muže, kterým jde o to, jaká jste uvnitř. A to není fráze, Chcete muže, kteří ocení vaši zbožnost, kteří ocení vaši lásku vůči Kristu, kteří ocení vaši službu, kteří ocení vaši pohostinnost, kteří ocení to, jakým způsobem sloužíte ve sboru. Jeden takový muž je lepší než 150 jiných, kteří se dívají jenom na pozlátku. Já když jsem potkal svoji manželku, která je nejnádhernější žena na světě, tak jsem v první moment nebyl zaujat a, její přirozenou krásou. Já jsem se s ní šel bavit kvůli tomu, že jsem chtěl vytočit svého nejlepšího kamaráda. A po třech čtyřech dnech, kdy jsme měli několika hodinové rozhovory, a já jsem viděl její duše a viděl jsem její srdce a viděl jsem, čemu věří a jak slouží. Tak za čtyři dny to šlo z nuly na stovku. Za čtyři dny nebyla krásnější žena na této planetě. I když ještě před čtyřmi dny to byla. Obyčejná holka, se kterou bych se nikdy nebavil, kdyby mělo přijít na to, že mě nějakým způsobem zaujal. To neukazuje na to, že moje žena je ošklivá, to ukazuje na to, jaký já jsem hlupák. A po dvou týdnech rozhovoru jsem mi poprosil o ruku. Ženy chcete, muže, kteří jdou hlouběji než jenom k tomu, jaké oblečení máte a jak s nimi dokážete koketovat. Na druhé straně, muži bratři, pokud jste svobodnými, styďte se, pokud tohle to je co u ženy hledáte. A pokud tohleto je, jakým způsobem hledáte svoji budoucí manželku, tak napřed potřebujete odložit láhev s mlíkem, potřebujete si sundat plenky a potřebujete se začít chovat jako zbožní muži, ne jako kluci, kteří nevědí, na čem záleží. Protože pokud je patnáct kluků kolem jedné holky, která je vyzývava a žádný kluk kolem slečny, která je zbožná, která miluje Krista, a která následuje Krista, a která slouží, tak to nejenom něco vypovídá o sestrách, ale také něco o bratřích, kteří jsou v našich zborech. A tak ta otázka, která je s tím spojená, je, čím mají být ženy ozdobeny. Pokud ne extravagantně, pokud ne extravagantními šaty, pokud ne vyzývavě, pokud ne šílenými účasy, že když přijdou na bohoslužbu, tak strhnou pozornost všech čím mají být ženy ozdobeny. A poštol Pavel odpovídá v druhém bodu, kde vidíme skutky ženy, a to je v desátém verši, nejbrž dobrými skutky, jak se sluší na ženy, které se přiznávají k zbožnosti. Ženy, sestry, pokud se přiznáváte k zbožnosti, pokud říkáte, že milujete Krista, následujete Krista, že jste zbožnými, potom vaše zbožnost musí být doplněna dobrými skutky. A my samozřejmě rozumíme tomu, že Pavel zde nemluví o skutcích vedoucích ke spasení, ale že mluví o skutcích vycházejících ze, ze spasení. Že ten notoricky známý verš z listu Efeským z druhé kapitoly 8. až 10. verš, neboť jste zachráněni milostí skrze víru, ta záchrana není z vás, je to boží dar, není na základě skutků, aby se nikdo nechlubil, vždyť jsme jeho dílo stvoření v Kristu Ježíši k dobrým skutkům, které Bůh předem připravil, abychom v nich žili. Když Pavel říká, že ženy se mají zdobit dobrými skutky, tak nemluví o skutcích, které jim zajistí, zajistí spasení, ale o skutcích, které mohou dělat, Díky tomu, že jsou spaseny, díky tomu, že jsou vykoupeny, díky tomu, že mají proměněné srdce a proměněnou mysl. A tam, kde v minulosti se snažili upoutat pozornost tím, jak byly vyzývavé, tam dnes mohou být cudné a mohou se zdobit ne šíleným oblečením, ale dobrými skutky. A ta otázka, která je s tím spojená, je, co jsou dobré skutky. A já, já bych opravdu nechtěl, aby ženy dnešního rána odešly a říkali si, oh, máme se zdobit dobrými skutky a, a potom přišli domů a říkali si, co jsou ty dobré skutky? Ah! A to je, kde my se pokusíme udělat trochu aplikace a kde se podíváme na několik textů. Co jsou dobré skutky, do kterých se oblékají zbožné ženy? Jak mají žít ženy, které svým životem oslavují Boha? Jak mají být, být známy ve společenství božího lidu? Jak si o nich lidé mají povídat? Jak, je lidé mají, jak o nich lidé mají mluvit? O, oh, zase byla středem pozornosti, zase měla tyhle ty šaty a nikdo se na ní ani nemohl podívat, anebo ji oslavovat s způsobem pro její dobré skutky. tak já mám několik pasáží, do kterých vás chci vzít, protože jsem nenašel žádnou pasáž, která by řekla, tady jsou dobré skutky, kterými se ženy mají zdobit A, B, C, D, E, F, G, H, ale máme pasáže, které nám naznačují, co tyto dobré skutky jsou. První z nich je první list Petrův, třetí kapitola, třetí až pátý verš. A poštol Petr píše, vaše ozdobáť není vnější, spletané vlasy, navlékání zlatých šperků, oblékání šatu. A znovu rozumíme, že i Pavel i Petr mluví o tom stejném kontextu, mluví o těch stejných ženách s tím stejným smyslem. A všimněte si, že kdybyste řekli, že nemáte mít spletané vlasy, a kdybyste řekli, že tenhle ten text znamená, že nemáte nosit náramky a, a řetízky a prsteny, že to je hřích, tak byste pak také museli říct, že hříchem, abyste si oblékali šaty, což rozumíme, tomu nejde úplně dohromady. To znamená, ani Pavel, ani Petr neříkají, že zlatá make-up jsou špatné, ale mluví o tom extrému, mluví o tom středu pozornosti. A všimněte si, Petr pokračuje ve čtvrté verši, Nýbrž skrytý člověk srdce v nepomíjetelnosti tichého a pokojného ducha, který je před Bohem vzácný. Tak se kdysi zdobily i svaté ženy, které doufaly v Boha a podřizovaly se svým mužům. A tak první věc, která je spojená s těmito skutky, kterými se máme oblékat, je tichý a pokojný duch. A my rozumíme tomu, že to jsou věci, které vychází z ducha svatého, je to, je to Bůh, který v nás pracuje, my se nemůžeme těmito věcmi chlubit, o já jsem tichá, o já jsem, já jsem pokojného ducha, rozumíme tomu, že je to práce boží v našich srdcích, ale je to popis charakteru, jejího jednání. Jejího jednání vůči manželovi, jejího jednání vůči ostatním lidem, kdy, kdy, jedná tiše, kdy jedná pokojně. A ta druhá věc, která je zde zmíněná, je, tak se kdysi zdobily i svaté ženy, které doufaly v Boha a podřizovaly se svým mužům. To je věc, kterou nenávidí na ten svět. Že. Když přijete do své práce a začnete mluvit o tom, že, by jsme se jako, byste se jako ženy měli podřizovat svým mužům, jako se církev podřizuje Kristu a, a že muži vás mají milovat jako, jako Kristus miluje církev, tak se vám všichni vysmějí, protože dnes jde hlavně o rovnoprávnost, jde hlavně o to, aby ženy vedly, aby ženy byly ředitelkami, aby ženy byly vedoucími, aby ženy byly dřevorubkyněmi, aby ženy byly zedníkami, aby ženy byly tesařkami a dělali všechny ty věci, které dělají muži a Písmo nám říká, že my jsme rovnocenými, že my jsme rovnoprávnými, že muži i ženy jsou stvoření k božímu obrazu, že to není o tom, že jeden je vyšší a druhý je méně položený, ale že mají rozdílné funkce. A tak jeden dobrý skutek, který z tohoto pramení je, podřizovat se svým mužům. To by měla být vaše ozdoba. K čemu vám je, že máte make-up? K čemu vám je, že máte krásné šaty? K čemu vám je že máte krásný účes. K čemu vám je, že máte zlatý náhrdelník, když potom, když jste se svým manželem, tak mu neprokozujete vůbec žádnou úctu. A lidé vás možná budou oslovovat a chválit za to, jak vám to dneska sluší, ale ty dobré skutky, kterými se máte oblékat, vám budou cizí. A před Pánem Bohem tyhle ty věci jsou naprosto na nic. Další pasáž, tyto 2. kapitola, 3. až pátý verš, Pavel mluví ke starším ženám. Podobně starší ženy, ať se chovají úctivě, ať nejsou pomlouvačné, ani nejsou zotročeny přílišným pitím vína, ale ať vyučují mladé ženy v dobrém, ať vedou a tě vedou k tomu, aby měli rády své muže a děti, aby byly rozvážné, cudné, pracovité v domácnosti, dobré, poddané svým mužům, aby slovo Boží nebylo haněno. Sestry, vidíte tam v této pasáži nějaké dobré skutky, kterými byste se mohli zdobit k boží slávě, pro dobro církve, což jsou některé ty dobré skutky, které tam vidíte. Není jeden z nich chovat se úctivě a to chovat se úctivě v řečině znamená být zbožnými, být duchovně zdravými. My bychom mohli říct, že dobrým skutkem, který se zdobíte, je vaše zbožnost a vaše zbožnost je založená na tom, že trávíte čas v písmu, že trávíte čas na modlitbách, že trávíte čas v církvi. Dalším dobrým skutkem by mohlo být, že nejste pomlouvačné a když to otočíme ráme do pozitivního, a světla, takže mluvíte pravdu, že pozbuzujete, že budujete, namísto toho, abyste svým jazykem ničili a šířili lži. To je, to je dobrý skutek, kterým se můžete zdobit. To, jakým, jakým způsobem mluvíte o bratřích a sestrách, to, jakým způsobem mluvíte o lidech v práci a o svých kolegách. Další dobrý skutek, který vám tato pasáž nabízí, kterým se můžete začít oblékat, když dnešního odpoledne, je, že máte vyučovat mladé ženy. To je dobrý, dobrý dobrý, dobrý skutek. Všemi máte vyučovat, aby měli rádi své muže? A to dokonce, i kdyby měli nevěřící muže. První list Petrův nebo druhý list Petrův mluví o tom, že když máte nevěřícího muže, že i jemu se máte podřizovat, i jeho máte následovat, i jeho máte milovat. A tak ženy, starší ženy, mají vyučovat mladší ženy, aby měli rádi své muže, aby měli rádi své děti. Vy si možná říkáte, proč to vůbec musí být v písmu takováhle věc. Není to samozřejmé? A ta odpověď je, že před dvěma tisíci lety stejně jako dnes, to samozřejmé není. Že? Když, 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 řešíte vaše manželské problémy v práci s vaší nevěřící kolegyní, kolik z vás jste někdy slyšeli pozbuzení od nich, o, musíš být trpělivá, o, musíš mu odpustit, o, musíš ho milovat, o, bylo by dobré, abyste se o tom, o tom pobavili. A kolik z vás jste spíše slyšeli, je v pohodě, když budeš mít milence, je v pohodě, když ho opustíš, je v pohodě, když se rozvedeš, je v pohodě, když mu nebudeš věrná, že? A kolik z vás je pozbuzováno vašimi kolegyněmi v práci, kdy se staráte o své děti, když milujete své děti, když berete své děti na dovolené a děláte s nimi nejrůznější věci. A kolik vašich nevěřících přátel vidí děti jako ohromnou zátěž, které, které by bylo nejlepší se zbavit, abyste mohli žít svůj život naplno a bez zábran? A proto starší ženy musí vyučovat mladší ženy v tom, jak mají zbožně milovat své muže, jak mají zbožně. Milovat své, žen, své, své děti. Cudné ženy vyučují další ženy, jak být cudnými, nevyzývavými, neupoutávajícími pozornost. Všimněte si, že dalším dobrým skutkem, kterým se můžete zdobit, je práce v domácnosti. A v dnešní době opět kontroverzní téma, že hned by někdo řekl, o, vyberete ženy jenom jako služky, jenom jako úterky, jenom jako ty, které mají být v kuchyni a, a, a nepustit je z řetězu. N ne, to není to, co říkáme. Chvála pánu bohu za to, že ženy mají vysokou školu, chvála pánu bohu za to, že ženy mají krásné zaměstnání, ale, ale ta primární sféra zodpovědnosti ženy je starat se o rodinu, starat se o domácnost. Samozřejmě my rozumíme tomu, že je to pod hlavou jejího muže, že je to pod vedením jejího manžela, ale manžel je celý den v práci, manžel je ten, který má přinášet výplatu, manžel je ten, který má zajistit to, že máte kde bydlet, že máte co jíst a že máte teplo a vodu a, a všechny tyhle ty věci. A vy jste přes den doma, vy jste přes den s dětmi. A vy jste ty, kteří vytváří to zázemí, vy jste ty, kteří hlavně tráví čas s dětmi. A, a tak ženy máte vyučovat další ženy, jak být pracovitými v domácnosti, jak, jak nenutně honit kariéru, jak nenutně... A přináše přinášet domu výplatu, zatímco manžel je na, na mateřské. Ale jak být pracovité v domácnosti? Jak, jak milovat tu roli, kterou nám svěřil pán Bůh, který ví, co je pro nás nejlepší? A opět je tam zmíněno to být poddané svým mužům. A je nepřeberné množství dobrých skutků, kterými se můžete zdobit, ale ani tady to nekončí. A Pavel mluví v prvním listu Timoteovi, zpátky do prvního Timoteova, v páté kapitole o vdovách, ale když mluví o vdovách a mluví o dobrých skutcích, tak rozumíme tomu, že to se nevztahuje pouze na vdovy, že, že to můžeme vstáhnout i, i, na další ženy. A v páté kapitole v devátém verši píše o tom, že vdovy, o které se církev má starat, mají být známé dobrými skutky. Že to, že to mají být ženy, které předtím, než obdověly, měly být charakterizovány těmito dobrými skutky. Jaké jsou dobré skutky, kterými byl charakterizován jejich život předtím, než obdověli? Jestliže vychovala děti, byla pohostiná, umývala nohy svatým, pomáhala lidem v tísni, jestliže šla za každým dobrým skutkem. Tady máte čtyři nebo pět dobrých skutků, kterými se můžete zdobit. Ženy, sestry, zdobíte se zbožnou výchovou dětí? Jak nakládáte se svými dětmi, když s nimi máte čas? Vedete je za Kristem? Vyučujete je boží slovo, pomáháte jim v tom, aby, aby milovali Krista, aby následovali Krista, všepujete jim evangelium. To jsou dobré skutky, když když vedete své děti za Kristem. Jste známé tím, že máte krásné šaty a neovladatelné děti? A nebo tím, že máte průměrné šaty, ale zbožné děti, zboží milosti? Jak jste na tom? Čím se zdobíte? A čím se budete chtít zdobit příští týden, na příští měsíc a příští rok a pozbytek vašeho života? A možná řeknete, no jo, já jsem svobodná, já se nemůžu zdobit s božnou výchovou dětí. Samozřejmě, že můžete. Můžete přijít ve středu na biblický klub, který máme jednou za 14 dní, a, a můžete, můžete pomoci vychovávat děti z našeho sboru a, a děti, které z našeho sboru nejsou, které sem přijdou na návštěvu. A pokud se sem nemůžete dostavit ve čtvrtek, můžete pomoci v neděli. Můžete pomoci uh, ve čtvrtek. Můžete přijít za mámu, která, která má malého synka. Můžete přijít za nějakou návštěvu, která sem přišla se dvěmi dětmi a je zde bez manžela. A můžete říct, můžu vám dnes při bohoslužbách pomoct pohlídat děti. A můžete být dobrým, kladným vlivem na ně. Můžete pomoci některé jiné, že některá má plné ruce práce se svými dětmi, aby slyšela slovo boží, tím, že byste jí pomohli a, a můžete promlouvat do životů těchto maličkých a můžete mít vlivy v jejím životě. A pokud ne, tak další věc, kterou zde Pavel zmiňuje, je pohostinost. A přátelé, když mluvíme o pohostinosti, pohostinost není primárně o tom, že zajdete s dlouholetou kamarádkou na kafe. Pohostinnost není primárně o tom, že vemete svého nejlepšího kamaráda, který se směje všem vašim vtipům, který vás má rád a který vás vždycky plácá poramení, že ho vemete na oběd. Je to pohostinnost? Ano, samozřejmě je to pohostinnost. Je to super, že nemyslíte pouze na sebe, ale pohostinnost, o které mluví písmo, je v mnoha případech většinou pohostiností vůči cizincům, vůči lidem, kteří nám nemají co vrátit, vůči lidem, kteří se nebudou smát našim vtipům, vůči lidem, které neznáme, od kterých nemůžeme nic v tomto smyslu získat. A tyto ženy předtím, než obdoběly, měly být známé pohostiností vůči cizincům. A přátelé, dovolte mi říct, že pohostinost začíná tady a teď. Pohostinnost začíná v neděli v našem schromáždění. Pohostinnost začíná tím, že máme otevřenou mysl a otevřené srdce vůči lidem, které neznáme, protože pohostinnost je v primární řadě vůči lidem, které neznáme. A pokud pohostinnost nebude zjevná v neděli na našem schromáždění, potom já pochybuji o tom, že budeme pohostinými v našich domovech. Není to tak? Pokud nemáme zájem oslovit cizince a hosty, kteří přichází do našeho schromáždění a zeptat se jich na to, odkud jsou, zeptat se jich na to, jak se mají, zeptat se jich na to, proč přišli, zeptat se jich na to, jak jim můžeme pomoci, zeptat se jich na to, jak se jim jmenují a že se těšíme z toho, jestli přijdou příště, jestli jim nějakým způsobem můžeme být nápomocními, jak takové lidi vůbec pozveme do našeho domova, pokud o ně nezavadíme ani pozdravem v našem vlastním společenství? Kdo z vás vednete telefon a zavoláte někomu? S kým jste se ani neseznámili. A to není dobrý skutek, kterým se musí zdobit jenom ženy, to je dobrý skutek, kterým by se měli zdobit i muži. Ta dobrá zpráva pro nás, pro muže, je, že nám Pán Bůh dal ženy, které jsou daleko pohostněnější než my. A my, když nám někoho zveme, tak se někdy lidé ptají, jestli budu doma sám, nebo jestli tam bude moje manželka. A když jsem doma sám, tak řeknu tak já přijdu někde jindy. A když je u nás doma manželka, tak vidí, že to je ten moment, kdy mají přijít. Protože když přijdu, když jsem doma sám, tak pohostinnost vypadá, dáš si vodu? Ano, dám si vodu, tady máš vodu. Když je doma moje manželka, tak pohostinnost vypadá, že že, že musíte manželku držet na úzdě v tom, aby jim nedal úplně všechno, co doma máme. Sušenky, čaje a, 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 a chleba a máslo a, a maso a, a věci z mrazáku a zmrzlinu. A když přijdete k morhedům, tak to je to, co se tam děje. Tam byste mohli zůstat týden a je to, je to, odcházíte, tam, tam od morherů se ani neodchází, od morherů se buď odkutálíte, nebo vás odvezou na trakaři. To znamená, chvála Pánu Bohu za vás, za ženy a těch žen je spousta. Já, vím, já jsem děšný za každou jednou z vás, protože vím, že v našem sboru máme mnoho pohostiných žen. Ale přátelé, přemýšlejte o tom, jestli jsme pohostinými i vůči lidem. Které neznám, jestli jsme pohostinými i vůči lidem, s kterými nejsme dlouholetými kamarády, jestli jsme pohostinými vůči lidem, kteří sem přijdou na návštěvu. Možná jedna věc, která nám v tom pomůže, je přemýšlet o tom, jak bychom se cítili, kdybychom jako cizinci přišli do našeho vlastního společenství. Přemýšleli jste někdy o tom? Kdyby se všichni k cizincům, chovali, jako se k ním chováte vy. A vy jste příští týden na tohle místo přišli jako cizinci, jak byste se zde cítili? A já vím, že to není o pocitech, já rozumím tomu, že to není o tom, aby zde cizinci měli hřejivý pocit a to bude to, co je tady udrží. Já tomu rozumím. Kdyby se všichni chovali k cizincům a k návštěvám, jako se k ním chováte vy, a příští týden vy jste byli tím cizincem, který jsem přišel, jak byste se cítili? kdybyste viděli všechny ostatní, jak se baví se svými kamarády. A nikdo o vás nezavadí pohledem. Já jsem vděčný pánu Bohu za to, že jsme ve sboru a ve společenství, které je pohostinné. A moje pozbuzení je, buďte pohostinnější ještě více. Ať to nejsou jenom ženy, které se zdobí těmhletím skutkem, ať jsou to i muži. Ať lidé, kteří sem přijdou, vidí lásku pána Ježíše Krista který miloval hříšníky, který miloval cizince, který miloval lidi, kteří mu neměli co nabídnout. A který za nás zemřel, ještě když jsme byli v našich říších. A to není jenom něco, co hlásáme z kazatelé, to není jenom něco, co hlásáme na malých skupinkách. Ale tu lásku jeden pro druhého vidíme a zakoušíme i mezi lidmi, kteří možná nejsou ze stejného těsta, jako jsme my, kteří možná nemají stejné zájmy, jako máme my, kteří se možná nebudou smát těm věcem, které jim řekneme, ale které chceme získat pro Krista a které chceme milovat. A tak pohostinost je jedinečným, jedinečným skutkem. Ta další věc, která je tam zmíněná, je, aby pomáhali lidem v tísni, aby umývali nohy svatým. Já jsem pro vás měl ještě jeden verš z prvního listu Timotova 5.14. Chci tady, aby se mladší vdovy vdávali a rodili děti. To je taky dobrý skutek, když rodíte děti. Můžete si vybrat, jestli chcete být příští týden pohostinné nebo rodit děti. A očekávám, že v příští týden budeme všichni maximálně pohostinými, protože rodit děti je, je náročné, ale i to je dobrý skutek. I to je dobré. Je dobré mít děti a když Pán Bůh požehná dětmi, je dobré rodit děti a je dobré jevé za Pánem Ježíšem Kristem. Tak pane Bože odčenáš, my ti děkujeme za dnešní slovo, děkujeme za to, že tvé slovo je praktické v jakékoliv době, v jakékoliv kultuře, na jakémkoliv kontinentu. Hospodine, prosíme tě o to, aby si skrze své slovo svým duchem svatým proměnil naše srdce, abychom mohli být víc jako páne Ježíš Kristus, abychom naším životem, nejenom tím, co říkáme, ale i tím, jak žijeme, mohli tebe oslavit, aby jsme přinášeli dobro bratřím a sestrám, kteří jsou v církvi, abychom, byli, abychom mohli sloužit lidem, kteří jsou kolem nás. Za to tě prosíme ve jménu páne Ježíše Krista. Amen.